A já jsem Makeny, to dneska zase u Simíku, dneska tady máme opět moře, neboli život na ostrově, zase to nepamatuju, chápejte mě. No, ale trošku jsem, teďka jak jsem zapla to, tak trošku mě napadlo, my jsme vlastně s touhletou zrskou jsme vlastně přírodní technici a ochranáři vlastně. No a nejčastěji jezdíme na ten druhý ostrov, co máme vlastně na této mapě a nějak mě napadlo, že bychom se tam mohli přestěhovat, protože je furt dělat sem, tam, to prostě nemá smysl, takže asi se přestěhujeme. Od mě někdo volá. Už mi nikdo nevolá, dobrý. No nic, zkusíme se teda přestěhovat, já to udělám asi přes mobil. Přestěhovat se a zkusíme něco najít, co vlastně na tom ostrově, kde vlastně nejvíc trávíme čas jakoby v té práci, že vlastně tady. Bydlela jsem předtím tady a vlastně jsou tam vulkanická aktivita, že vám padá z této sopky takové, jakoby, když to řeknu, abyste to pochopili, takový vejce, šutr, nevím, prostě něco takového a jakoby hoří to v chlozovkách a je tam trošku zemětřesení. Což tam bych se jakoby asi nechtěla stěhovat, ale možná bychom si mohli přestěhovat sem a narychle bychom si i něco postavili, takže pardon, že to bude i něco jakože se stavěním. Snad mi to prominete. Podechat nábytek a ne, prodáme ho. Nebudu ho potřebovat. Že jsme si mohli v rychlosti něco postavit. Nejradši, kdyby tam byl nějaký stán, tak bych postavil jenom stán a aby jsme se tím nemuseli zabývat a až pak po natáčení bych tam něco teda postavila. Vsadím se, že až bych tam něco postavila, tak byste vlastně chtěli vědět, jak to vypadá. No ale my jsme tady, samozřejmě večer, takže klidně budem rybařit. Jedna ryby třeba. No, tak jo, něco si postavíme, máme celkem fajn pozemek, si myslím, že i takhle jako by s vodou, takže tam budeme mít moc i loď a máme to celkem blízko sem. Jo, nechala jsem tady jednou loď. No, nevadí. Já si asi udělám nejdřív, že si to jsem nechtěla. Já jsem to chtěla zarovnat. Ne, ono to nejde zarovnat. Sakra. Hrasný. No, nevadí. Jdem si něco postavit rychovkám. Možná bych to chtěla i vyvýšený, ale nevím, no. Asi to necháme zatím takhle, uděláme klasika, nějaký čtverec, malej, to jim stačí a tady to trošku rozčtvrtíme. Je takový na hobby, že vlastně bydlíme z této strany, takže tam celkem blbá dostupnost, takže já udělám vchod odsaď a dám tam i vlastně tohle z této strany, to vypadá trošku líp a trošku se nám tam i lépe hraje. Tak máme terasu, budeme bydlet jenom na terase, to by bylo dobrý, co? To by nám asi jako moc nefungovalo, co? Tak nevadím, tak já ho zmenším. To by bylo fajn, kdyby tam byla i prostě terasa. Já tam hodím tohle. Jo, my máme terasový tady, to tam zase nechci jako holka, jo, tam chci normální zeď. Ježišmarja, já s tím neumím stavět. proč je to každý jinak, vidíte to? To se mi nelíbí, tady to o jeden posunu. He, vyzrála jsem na vás. Samozřejmě to u... Víte co? To celý rozviju. Nic jste neviděli, jo? Ha! To bylo jednoduché. Ne, daj mi tam prostě jenom... Ježiš, pojď sem. Bože. Teďka se budete klepat na čelo, že jsem fakt jeli to. Já vím, že jsem, takže... vás trošku toho zbavím, že to už vím. Tím líp jako pro vás, že jo? Ne, dám tam jenom takhle záchod, jinak to budu mít vlastně celý otevření zatím nechám a pak tam zkusím něco postavit, nebo bych tam... a pak to asi nějak, možná bych si tam nějaký barák koukla jakoby do té do galerie a nějaký bych si tam asi odtamtud rychle pořídila, ať toho nemusím jakože stavět a máme takovou jakoby změnu, když to tak řeknu. Že prostě bude mít i něco jiného.
tady dám jenom tohle. Tohle je super. Jsou prostě zasouvací dveře a je to strašně hustý. No. Už jsem jednou používala. Nevím, co jsem chtěla dělat. Jo, ještě podlahy mi chybí. Takže bych si tam asi nějak pořídila nějaký barak, který už je vlastně postavený, ať se s tím fakt jako s promitím neseru. A rychle co tam dáme. To se mi nelíbí. Mně se tady líbí, tyhle ty se mi tady líbí. Nevím proč, ale fakt se mi tyhle ty světla líbí. Říkám, že záchod. Třeba tohle. Umyvadlo. Třeba tohle. Takže teďka fakt nekoukejte na to, co tam vlastně stavím, protože vím, vypadá to příšerně, jakoby ani to k sobě trošku nepasuje, jo. Fakt se s tím nechci prostě to. Jaká postel, třeba tohle. Oh, to jsem ani nevím, že tady je. To je hezký. A nějakou malou kuchyň, třeba tohle. Jedna, dva, tři. Lednice. Sporák, třeba takhle. To je hrozný. Koš a samozřejmě nějaký stůl, aby jsme mohli někde jíst. Nebo by se mohli jíst venku. To nezní špatně, že? Dáme plážové a dáme ho ven. Větší kravina a hnus mě nemohl napadnout. Upřímně, fakt. Nejhorší barák, co jsem kdy narychlo postavila. Ale ne, já si myslím, že úlohu elektřiny na tomto typu pozemku k dispozici. Tak to se ještě přestěhujem. Ale zatím tady zůstanem. Že jsem si toho nevšimla. No, nevadí. Tak teďka už víte, jestli byste tam chtěli bydlet. Nebydlete tam, není tam elektřina, takže to je úplně na houby. Takže se pak asi přestěhuju sem. A nebo rovnou bych se tam mohla přestěhovat. Jo, rovnou se tam přestěhujem. Rovnou se tam přestěhujem, že... Ne, to jsem taky nechtěla. Takže teďka jsme ztratili krásných asi 8 minut tím, že jsem vlastně postavila něco, co vlastně nemůžeme využívat. Nevadí? Ponechala prodat nábytek nezařízeno. Á, nemůže toto mít už zařízený, boha. Nevadí. Máme další barak, jo. A teďka jsem se všimla, mám zase modrou žílu. Je to žíla, není to monoko. A teďka jsem se úplně vymluvila. Super. Tady už elektřina je, to už vím, protože jsem tady bydlela a doplňovala jsem si tady barák, nebo tohle. Koupelna je venku, což je zajímavý, ale je to fajn, je to zajímavý. Jakoby není to všude, takže si myslím, že to je zajímavý. Ale furt to uděláme narychlo. Musím se koupat? Nemusím se koupat a jenom posteli tam dáme. A dáme tam tuhletu, ta se mi líbí. Dobrý, takhle, rychle něco do kuchyně, dáme tam co, třeba tohle, dva, dobře, nechali jsme to takhle, něco takovýho, pak tohle a samozřejmě kde budu jíst. Teďka to taky nekomentujte to, je to příšerný, vím, pak to upravím. Tohle je fakt narychlo, protože chci hrát. A super, barák máme udělaný. Si myslím, jako 10 z 10. Ne, vtip, vypadá to fakt hrozně, ale budeme vařit asi. Třeba knedlíky vaš, jo. Potřebuješ na záchod, potřebuješ se vybrečet. Běž na záchod a brečet nebudeš a nevím, kdo umřel. Kdo blízko Simíka Gabriela může zajít. Kdo ti umřel? Tadleta? Paní Tanů. Hustý. Na míst. Teďka možná slyšíte mečí bzučení, je to můj počítač, asi se přehřívá, nevím. Ne, dělám si srandu. Já ještě něco dělám na pozadí. Dobře, asi bychom měli den za sebou, celkem rychlý a vlastně jsem nic neudělala. A chybí mi tam světla. No, nevadí, ty pak dodělám. Opravdu, fakt je dodělám. V příštím díle to bude jak z pohádky. Možná bych mohla udělat i druhý patro. Ne, já udělám jenom tohleto. Ok, vy se bavíte a jdeme spát. A jdeme spát. Už můžu spát vedle sebe? Dobrý, fuj. Už jsem myslela, že nemůžu. Ha, bože.
Dobrý, my zítra pracujeme, super, a náš chlapec taky, super. Nám hezky postupuje v práci, což je fajn, jsme právě druhá úroveň, mohli jsme být třetí. Budeme pracovat z domova, samozřejmě. Nebuď smutná, Boha, no tak někdo umřel v Simíkách. Bože, co budeme dělat? Prozkoumat přírodu, jasně na tom ostrově a nafotit, jasný. Je fajn, že můžete fotit fakt všechno, takže každou rostlinu, co najdete, vyfoťte. A musíme ji prozkoumávat, takže ji i prozkoumejte a vlastně zapácnete dvě mochy jednou ranou, když se to tak vezme. Ježíš, furt je smutná, no to je hrozný. Co to je? Nebudu kutat. Jdeme sem. A budeme prozkoumávat. Nechci vzít z oceánu vodu. Vyfotit? Možná. Provedla výzkum na rostlině keř, pepřovníků a doplnila si poznámkový blok. O, to je super, aspoň jsme získali novou informaci. Fotíš, ale bavit se nebudeš. A den lásky oslovovat taky nebudem. Už můžeme prozkoumávat? Tady to jde taky, ale ne vždycky. Hrozný. Týpek, bože, s tebou se bavit nechci. A nebudu. Jo, nafotit ještě pět fotek, no to je hrozný, takových fotek musím dělat. A já s tebama se nechci bavit, tohle nemám ráda, jak se vždycky každý s k váma přisere a začne se s váma bavit, to je úplně nejhorší, co tam je, protože mě prostě vyvedou z míry a nemůžu pracovat. Jo, tady máme ananasovník, vyfotit, prozkoumat, super. Normálně až teďka mám vyschlo z pusy, jak tady furt mluvím. Ale dost, jak jsem snad řekla. Máme jaro. Někdy tady, ještě nic. Tady se objevují, možná jsem to už říkala, teďka nevím. Tady se objevují rodění, jo, želvíček, a je to strašně hezký. Prozkoumávat, prozkoumáváš. Tak to dodělej a aspoň budeme mít všechno hotové. A týpek myslím, že jde až večer do práce, bych řekla. Jo, od 5. O, celou práci máme hotovou, super. Ke mně jde týpek, kterýho jsem si vytvořila a má takové husté háro. Sexy. Já půjdu asi doma, domů, ne. Nebudu domů. Jo, vlastně my prozkoumáváme s tímhletím týpkem tu naší jeskyni, kterou vlastně už já mám. Kde je? Já jsem je prozkoumanou. Vidíte, prozkoumaný. Ale jde mi prozkoumávat znova, aby jsme vlastně měli to ovoce, který jsem ještě vlastně nenašla, což je náš cíl ho najít. Jo, tak jsem to řekla dobře. Takže prostě lidi, když budete prozkoumávat tuhle jeskyni, dostanete ovoce, které vlastně vás promění v mořskou panu a já chci být mořskou panu. Dobrý, ještě ji nemám. Je fajn, že dostáváte takhle ty různé věci, co můžete jakoby najít, že někdy jsou i ceny a tak, ale my chceme to ovoce. Teďka to číst nebudu. Ha, i rybu jsme tam našli, dobrý. Za chvilku jdeš do práce, tak super. Super, a ovoce jsme stále nenašli. Kde máme svoji mořskou panu? Plave. Super. A asi půjde domů. Ne na telefon, půjdeš domů se najíst. Ještě hrozný barák. No, pak ho fakt smažu i, aby jsme tam měli volno. Ha, to trvalo půl dne, než došla domů. No, lidínek, je strašný vedro. No, je strašný vedro. A už je polovina prázdnin v háji. Taky hrozný. A, jsme se najedli a zase jde plavat. Je fajn, že ty mořský pany i dítě, i když se vám narodí dítě, což nám se pak jako bude, asi pak budeme chtít dítě, ale chodí rád taky do vody, což je super a víte to už, že to je vlastně mořská pana už od dítěte, takže je to strašně super, že vlastně máte i mořskou panu. A nebojte, budeme mít děti spolu. Ale zatím jsme na začátku svého života, no. Jo, jsme mladý, jo. Tak třeba příští díl bychom se mohli pokusit dále, jestli bychom měli ty děti. Jinak já tady mám, že kámojdu, to je vlastně manželka od toho bělohlavýho, no prostě to. A taky krásná, teda s břišákama, ale taky hezká. Ale tahle je hezčí.
Ta je hezčí. Ta je hezčí. Jinak, co jsem, co tak vím, tak mi hodně píšete jakoby pod videa, co se týče simíku, že strašně teďka jako, že si kupujete simíky i co se týče moře a takhle. A je to strašně hezký, že tam třeba i napíšete, že jsem ráda, že na tebe koukám, že se tak aspoň přiučím něco a tak. Je to strašně sladký. No a vlastně my bychom se mohli i těm na těm dvou trošku věnovat, protože se jim vůbec nevěnujem a měli bychom to trošku napravit. Takže to napravíme teď. Dobře. Viděli jste to, co já? Nebyli u sebe. Nevadí. A mohli bychom... Já nevím, jestli jsem je už požádala o ruku nebo ne. Ha, nepožádala. Tak to bychom mohli udělat teďka. Políbit ruce, že ještě dáme. Vážně mi políbek. Políbek jsem řekla, bože. A dáme jí požádat o ruku. Požádat o ruku. To vypadá kriploidně. Ta holka by mohla jít pryč. No jo, krása. Jak roztomilé. A vím, kde bychom je mohli oddat. Což by nebyl špatný nápad. Zkusíme to. To tam dodá... jsem zlomila úplně nohy. Bože. Já si je zkusím... Proč se nechceš převlíknout? Tak tam dáme ještě tu skříň. Já bych šla k tomu, k vodopádu, že bychom je oddali změnit oblečení a my chceme tohle. A změnit oblečení a my chceme tohle. Krása. Hej, tebe se tak... Běž se přeměnit. Super. Je, on je nemocnej. Smůla. Kde je ten vodopád? Tady. Jít sem. Pojď sem ty taky. A udělá... dáme si tady Ne, ona se mi přemění. No nevadí, tak se budou prostě vdávat a ženit v plavkách. A ona už tam jde? Nevadí, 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 ale byl to hezký nápad. A máme ho trošku prostě nemocnýho. Takhle jsem to chtěla říct. Ne, já chci, abyste se vzali tady a teď. Ale ona by mohla vypadnout. Já jsem si chtěla udělat fotku. Prej ne. Prej ne. Vysmahni. Tak jo, vyfotím si to, ale prostě to nebude hezký, no. Jak má velký zadek oproti ní, takovej. Jo, něco štíplo asi spíš, než že by byl nemocný. Nevadí. Yeah. Ah, jsou sami, jsou sami. Už mám fotku. Oh, máme je svoji. Krásné, a tady bych to asi ukončila. Nebojte, do příštího dílu určitě udělám barák, teda doufám v to. Jestli ne, omlouvám se. A uvidíme se do dalších simíků, nebo něčeho jiného, takže se mějte krásně a čus.